Pozor, pozor, protože úsekové měření. Limit 70. Tanec spojený s poslechem hudby. Tanec, ten samozřejmě snižuje riziko mnoha chorob. Hudba a tanec, ten už je to nejkrásnější, co může být. Tak prosím, já vám za chvilinku dám nějakou taneční pecku, třeba takový Duke Dumont. Choďte si bokem. Konec úseku. Průměr 57. To vše na Univerzitě Jana Amose Komenského Praha. A další studijní programy pro vás připravujeme. Navštivte nás na dnech otevřených dveří 6. září. Více na www.ujak.cz. Chybí ti naplnění a radost z práce? Hledáš změnu? Staň se lektorem angličtiny v jazykové škole Light. Pošli svůj životopis ještě dnes na lite@lite.cz. You can walk straight through hell with a smile. You could be the hero.